teď to na hru Brainovi, je to druhý díl a jo, tady jsem můj kamarád. Čau. Tak zpomalený jsem ještě nikdy neslyšel, ale dobře. Minule jsem vám zapomněl říct, že je to free to play, takže to můžete stáhnout na Steamu. Odkaz máte dole v popisku a my se na to rovnou vrhneme. Co máte zbraně jako primárku? Já mám AKčko. AKčko, já bych mohl dát taky AKčko, akorát já mám rád tu brokovnici. Dobře, startujeme hru a zde musím čekat a vrhneme se na to. Takže deathmatch. Super, máme deathmatch, To je v pohodě, dáme jeden deathmatch. To nejsi ty, co? Takže ty budeš někde tady, hádám. Tady. Hej, vždyť jsem mačkal, ale to tlačítko. Já jsem mačkal. Tímhle se mění zbraň. Hele, já už jsem to... Takže... Hej, jo, já se vždycky leknu, vole. Takže jsme pořád jo, jsme... Hej, já se spawnu a hned tam je... Prostě... mám kontejner. Jo, vidím tě. A já tě jdu zabít. Já tě vidím, ahoj. Oh fuck. Je tamhle. Hej, kde máš tu, jak jsi vzal tu pistolku? Dvojkou. Mně to nereaguje. Bacha, jde ti tam zleva. Jak o mě ví? No pojď dolů, vole. Pojď dolů. Můžeš mi říct, proč jsi se odpojil? Ne, neodpojil. Já jsem neodpojil. Hej, já jsem to mačkal. Ty jsi mě zase zabil. Tak bývá, když jsi profi hráč kapa. Ty mě... Fuck. Mě jdu tě teda, hej! On má 15 zápek, on je prakticky mrtvej. Hej, tak ten tam krosí teda dobře. Dobře, to už mě nahrávám, jsem se jenom chtěl. Já si jdu otevřít kontejner. Jo, a to se... Hele, já jdu... Vlastně jsme proti sobě, jo, když je deadmatch, tak to... To piči. Hej, ale... já už mám druhý kousek zbraně. Já mám pouze asi první. Jaký máš vůbec skill, vole? Hele, já mám taky můj, HK15. Můžu si vůbec... Já můžu si taky otevřít kontejner, tak si to otevřeme. XP, mám nějaký nukleární materiál a další nukleární materiál. Nevím, co se dá s tím dělat s tím nukleárním materiálem. Za to se může kupovat další kejsky. Za to si kupuješ další kejsky. A jo, kde ještě? Hej, ale Hele, když umřeš, tak akorát klikneš, jak máš svoje jméno, tak tam máš ty kontejnery, na to klikneš a ukáže ti, co si za ně můžeš koupit. Aha, tak to je trošku drahý. Já bych si rád našetřil na nějakou lepší, takže to zatím nebudeme kupovat. Já jich mám asi už 6. Já jenom 4. Hej, ale ty vole, tahle zbraň je fakt zákeřná, jak jí dám, vole? Tohle je AKčko. Tyže to vypadá jako voda, vole, jako pistolka z vody. Moje? Teď mi to... To asi nejsem já, kámo, já mám AKčko. Head to head, no jasně no. Proč ne, vole? Kámo, proč mi nereaguje myška? Mně reaguje myška. Je dobrý, už je. Hej! Dobré já. Kolik, jednoho jsem zabil. Mě zabil level 1, já jsem ponížen. Hej, ale... On je level 1, mě taky zabil, vole. A já to nechápu, já prostě máčknu a on mě zabije. Já v tu chvíli, vole, tak má smysl ani pokud. On byl dole, takže já jdu nahoru, horem. Hej, to... Hej, ten tady je krosí docela pěkný. Nevím, jestli je vidíš. Já budu možná vyčkávat, vole.
Tak ten byl dobrý kill. Kde pak jsi? Ten nehájíš to. To si tam... Cože, kolik jich je tady? Ahoj, nechceš jít dolů ke mně? Kubo. Nepobíhej tam jako kretén. Hej, já zrovna nabíjím. Já zrovna nabíjím. A ty. Já jsem tě viděl jsem tě, viděl jsi mě taky. Jo, pojď nahoru. To jsem byl já. Nekecej. No smutný, co? Hej, co dělají, vole? Hej, já tam moc nechci jako přibližovat. Ale jsem před tebou v tabulce, tak... Hej! Jo, ale jsem pátý, hele. Nejsem předposlední jako minule. Jsem... Ne, jsi předposlední. Před. Fuck. Moc lidí je tu, moc lidí. No taky si říkám, vole, kolik... Ty vole, to je nás tady docela dost. A i když ještě není ty týmy, tak... Máš takový ten... Co zaplas Siri? Jo, zaplasím Siri. Nevím, jak jsem, vole, říkal... Já jsem to říkal hi Siri. A prostě se mi to zaplo, no, tak... Bylo to slyšet docela dost. No, slyšel jsi to docela dost? Jo. Tak já jako přesně nevím, kde je mikrofon toho počítače, jo, tady nahrávám na mikrofon externí, vole. Všichni zabit. Ježiši, co je vlastně tady, to jsem říkal, aha. Jak se hážou ty granáty, nebo tohle? Máčkneš trojku, normálně klikneš. Aha. A jestli nemáš granát, tak se musíš koupit. Mám granát, jsem ho vyhodil. Aha, takže už nemám granát. Ne, to máš jenom 1 na 1 život. Aha, to si mi mohl říct dřív, ale. Hej, já normálně... Hej, ale tady se to střílí fakt mega rychle. To prostě... Headshot. Já se plížím. Ne, já ne. Tady seš! Hej, ale no tak já prostě jdu doleva a tam, vole, zprava se objevíš ty a zleva je jeden týpek. Myslím, že za chvilku bude končit jedno kolo. Tak to bylo já už dolů nejdu. Já jsem se tam plížil. Protože jestli víš, dole je fakt neskutečný. Války tam jsou, vole. Cože? No jasně, vole. Nechceš mi pomoct tak trošku? Proč bych ti pomáhal? Protože jsem to řekl. Hej, ty jsi mi ho vyžral. Jo, aha, vyžral jsi. Jo. Jasně, vole. Co to má kurva za zbraň? Já jich chci taky, no. Na ten rank, vole, kouk. Co myslíš, je to tady... Rozprávky. Jestli tady nevidím nějaký kolo, tak jsem úplně k ničemu. Už jsem zase při tady. Že... Jo, tak jsem, vole, 3. od konce. Dobře, tak to jsem to... Kolik mám killů a 10:17. Nebo já tě vidím nahoře. Pojď dolů, vole. Pojď dolů. Hej, ne! On tě vyžral, vole. Viděl jsi mě? Vůbec? Ne, nic. Já nevím mluvit, to je jedno. To nevadí. Tak tohle bylo majstrovský. To bolelo. Hej, kurva. Proč se tam, kurva, já nesnáším ty snajpery. To je prostě strašný. A jdu napřímo, vole, a nehraju si tady na nějaký sniper. No, pojď nahoru. No, hej, já normálně... Aha, takže on je tamhle. A normálně hej, aha, ty jsi dole, co? Co to vypadá? Pojď nahoru. Tak máš to svoje, vole, no, tak... To je dobře, že jsi chcípnul. Já jdu zabít. Chceš ponížit? No. Já ti ustřelím pistolku. Ne. Dobrý. Jsem myslel, že mě zabiješ. Já trošku nedásu se a půjdu normálně do... Tak dobře, no.
Nestřílej, hej, ono to nestřílí. Já si budu reklamovat tu celou tu hru, že to nestřílí. Nebo spíš já si jenom tak dobrý. To bude spíš. Ale stejně mě to sere. Já jdu dolů, já to zkusit. Ne, ahoj, Kubo. Vlastně to není Kuba. Ne, tak neustřílím ho. Ne, hele, jestli ti můžu poradit pistolkovou vážně. Jako, ne, no. Hele, ahoj. Hej, ale... Tak jo. Hej, ale ten... Hej, co dělá? Mám ho obejít. Fenoftalín? No jasně, konec kola mě zrovna zabije. Děláte si ze mě... Konec kola a on mě zabije. To je best. Prostě... Předposlední. Jako minule. Aspoň pátý. Jako minule taky jsem byl předposlední, ale nejsem poslední. Co je nutno... Vlastně to není nový video, je to druhý. Vlastně je to druhá část. Vlastně druhý... My to teď startujeme, co tam děláš? Deathmatch, tak si dneska dáme... Yeah. Tak si dneska dáme dvakrát deathmatch, to nezní úplně špatně. Tak jo, budeme dvakrát deathmatch. No... Tohle je druhá část, druhý části. A, hej, já tě normálně nenávidím. No tak máš to, co jsi chtěl, vole. Mám grenade launcher na AKčku. Jo, to zní dobře. A já se... A proč mi to nejde nasadit? Jak odpálím granát? Bo... Nevíš? Dělej to jako... nevím, ale nevím, jak se hlavně nasadím. Jasně, no tak už mě zabili. Dobře. Dobře, nebo... Je rozdíl mezi C4 a granátem, víš? No já to chápu, no, jenže já jsem si zrovna... Hej, já zase budu potřebovat. Já budu muset si mimo nahrávání a prostě pařit to třeba 2 hodiny. Aby se moje malinko zlepšily. Musím najít zbraně, na kterou se dá dát ten grenade launcher. Mně to začíná, já si asi fakt samopal volem vezmu. Tady je to jako AKčko si vezmu. Tady jako, bych asi spíš to AKčko. Dál! Já jsem si koupil grenade launcher na zbraň a nejde mi nikam nasadit. Jsi na takový praskání, není to u tebe nebo u mě? Kubo. To je v té hře. Jo? To je v té hře. Aha. Na to jsem se tě ptal před chvílí. Aha. Super, no tak mě někdo zabil, který si dá mě na dělat mě prdel. Dobře, přestanou se nervovat. Já jsem schodil zbraň. Vážně. Si upustil, jakoby. Ale já tam potřebuju na to ten launcher. Headshot. A mě někdo taky zabil, vole. Head to head. Aha, to jsem byl já, víš? Já jsem se zabil navzájem. Ten jde. Nebo ono to regulárně nefunguje. Hej, kdo po mě kurva zase střílí? No jasně no. Všichni mě zabijte. Já nejsem živý. Ty nejsi živý? A mě teď právě zabil. To nevím. Hej, já jsem normálně v pasti, vole. Oni střílí. Mám nějak kontejner další. Jak si ho až zemřu, tak si ho otevřu. Budeme mít bedničky. Já bych celkem rád viděl, jak si sakra na tu zbraň dám ten grenade launcher. To bych taky rád věděl. Já nechci jít horem, ale dole nikdo není. Tady si. Já ještě nežiju. Já se, jo, aha, to nejsi ty. Akorát to začíná na stejný písmeno. Dobře. Cože? Jo, hraju. Hej, to dole, co se tam právě stalo? Hej, cože? Někdo zase... Já jsem to... Jasně, jsem poslední, a ty jsi předposlední. Ale tady jsou asi nějak dobrý, čo? Hej, zastřel! Já jsem asi normálně... 13 HPček mu zbylo. Nebo to na nic? To asi. To asi, no. A já jsem do ní nestřelil tolikrát, vole. A... Ale prostě on nechcípl. No jasně, zase, zabijte mě všichni, to je nejlepší, nejlepší.
Jak hrát tu hru, všechny zabijete. Jo, že to... Jo, dobrý no. Já jdu nahoru, já to... Na jakou zbraň si můžu dát ten grenade launcher a jak to udělám? Začíná mě to silně triggerovat a asi normálně za chvíli mi jebne. Hele. No. Dobře, ta hra není zas tak dobrá. Já jsem se bugnul v textuře. Máš? Hele, ale jako nechce mě někdo tady zastřelit pomocí. Jo, já tě zabiju. Vole, ale oni to šíní. Vidíš mě? No, zabijte mě, vole. Ne, vole, mě to prostě nezabíjí. Já se na to vyseru. Tak se zabij. Ale já nesedu, jak se mám zabít. Granát. Jo, no, to je dobrý. Že mi to prostě nezabilo. Hej, co to? Bouchlo to? No bouchlo, vole, ani mi to nezabilo. Pojďte mi pomoct někdo. Ale nechceš mě. Nevím jak. Dobře, asi bych dal druhou hru, co myslíš? A nevíte co? A já bych to asi takhle ukončil, protože to asi nebylo úplně moc dobrý. Že jsme dvakrát deathmatch, takže jo. Protože jsem se bagnul textury, tahle hra taky není dokonalá. A nezapomeňte dát like, komentář nebo sdílejte. Čau. Čau.